Primátor Prahy Tomáš Hudeček převzal kolekci fotografií Grand Prahy Aleny Dvořákové a Viktora Fischera. Tématem kolekce bylo velkoměsto a voda, tedy Praha a voda. Pane primátore, dovolte, abych vám představila držitele Grantu Primátora. Autoři fotografií pracovali na Grantu Prahy rok a dnes přišli odevzdat své výsledky. Sem do rezidence primátora Prahy. Čali pro výstavní účely svojí kolekci, na které pracovali poctivě rok. Předáno, máme to připravené. Vlastně máme to i s CDčkama, který mají zlatou vrstvu. A ty CDčka nám říkaly, že vydrží 100 let. Takže vlastně je to i do archivu Prahy, že vlastně někdy v budoucnu se na to budou moc lidí podívat, že se to vlastně nestratí. To se tady mizí ty věci, to jo. A jsou to těch 100 let? Já jsem myslel, jako, že vydrží to vodu, tak se vlastně stihli jste to před další povodí. Jsme mohli rok pracovat tady na tom grantu. Já úplně přesně nevím, jestli jsme tady rozložili, nebo jak bychom to mohli udělat. To jsou vlastně fotky, které byly na té výstavě. Alena Dvořáková a Viktor Fischer komentovali své fotografie. Voda je velké téma. To je na jižním městě cvičení hasičů. Jistě. Bylo to krásný proti světla, udělalo to takovouhle. Přitom vodu prakticky nevnímáme, snad jen když prší nebo jsou záplavy, či nedej bůh se topíme. V ekologickém systému planety je ovšem voda problémem. To je jediná fotka z Podolí, takže to je vlastně podvodním foťákem vyfocený. To je bazén. Vyfocený bazén, no. To jsou napsáno i datum. Aha, se to první vlastně 2000 let. Dobrá dotině, podařilá stěna. Jo, tu znám. Autoři grantu chtěli poukázat na problémy i symbiózu Prahy s vodou a zviditelnit to, co lidé už ani nevnímají. Grant Prahy je cena pro budoucí generace, protože ty uvidí, jak to v Praze vypadalo tehdy a tehdy před mnoha lety. Já mám kolegu, který fotí takhle, ale ten se opravdu zajímá o krajině. On se jel na Islandu, ukazoval krásné fotky z Islandu a já jsem říkal, tu Jirku, jak jste to ukázal, říkal, já jsem tam 4 dny spal. No. Jo, protože čekal na slunce zleva a mraky zprava a tak dále, ale to nemám pocit, že je tahle situace. My tam o něčem jiným, ale když už tam jdeme, tak třeba víme, třeba že tam... Grant Prahy je jakousi druhou hlavní cenou. Vybírá jej primátor Prahy na základě doporučení mezinárodní poroty. Vítěz grantu pak dostane roční stipendium na to, aby vytvořil cyklus na dané téma. A rozhodnete o dalším držiteli grantu Prahy. Aha. Takže to nás čeká. Tak to se natěším, to je příjemné. Porota bude úžasná z celého světa, takže rozhodně dostanete dobré kandidáty. Ale rozhodnutí stejně bude na vás. Tady je knížka, kterou jsme vydali. V archivu pražského magistrátu tak vzniká pozoruhodná sbírka proměn a tváří minulé Prahy. Veronika, to bude sekretář mezinárodní poroty. Tak a moc se těším na 21. října. Tak, děkuji. Na dalším tématu Grantu Prahy pracuje Tomáš Novák z týdeníku Euro Praha na okraji. Že musí mít určitou úroveň. A kdo dostane další stipendium Grantu Prahy? Necháme se překvapit. Tak jsme rádi, že se nám to podařilo předat, protože jsme to předávali na potřetí kvůli vytíženosti pana primátora. Byl moc příjemný a doufám, že mu to udělalo radost.